Babičky v krojích při všednodenní činnosti už bohužel patří k nostalgickým obrazům minulosti. Fakt, že ještě před několika desítkami let bylo naprosto běžné je potkávat na ulici a dnes už se jedná spíše o ojedinělý zážitek, přišel Litovjihomoravské komunitní nadaci. A tak se její ředitelka rozhodla za pomoci fotografky Líby Taylor a spisovatele Jana Kostrhůna vydat o nich knihu. Kniha Výchernice vznikla jako vzpomínka i na moji tchýni, vždycky, když jsem se vdala do Moravské a dívala jsem se v nedělu z okna, jak šly ty nádherné, nastrojené ženy a moje tchýně říkala o nich, to jsou Výchernice a myslela to, že to jsou ty největší parádnice, jaké existují. Jenomže ty Výchernice, parádnice odchází, je jich čím dál méně a já jsem ráda, že jsme objevili Libu Taylor a začali jsme to fotit a tak vlastně vznikla kniha Výchernice, aby jsme měli na co vzpomínat. 2. prosincové pondělí hostila hala u Orla v Šardicích uvedení do života anglické verze této knihy. A oslava to byla vskutku parádní. Kromě samotného křtu hosty čekala módní přehlídka a především vtipný a originální folklorní program, kterého se pod taktovkou Jaromíra Břeně zúčastnili šardické spolky a organizace. Takový srandovní je třeba, že si tak jako plásnete do ruky a přinaříte. Zkusíte to? Tak, já děkuju Kubovi. To si děláte srandu, to kluci dělat nebude, víš jo? No, tak přesně tak to na těch zkouškách taky někdy bývá. Podíleli se na to místní, vlastně členové místních folklorních skupin nebo kroužků, takže děti ze Šardičánku, naše tři cymbalové muziky, Denica, Červenica, Červenička, mužáci, mužský sbor, ženský sbor, Voničky a děti pod vedením paní učitelky Lenky Cápkové. Jestli jsem na někoho zapomněla, tak se omlouvám, ale chtěla bych všem strašně moc poděkovat, hlavně panu doktoru Břeňovi, který skutečně ten celý program vymyslel a nacvičil. Takže všem moc strašně moc děkuju. Jsem velice nadšený, že jsem tady, abych oslavil 10. výročí založení Jihomoravské komunitní nadace, což je velice důležitá organizace. Dnešní program jsem si nesmírně užil. Folklor, kulturu, hudbu, kroje. Myslím, že to, co nadace dosáhla, co se týče práce v regionu a ve zdejší komunitě, je velmi podobné tomu, o co se snažíme ve Spojených státech. Také máme komunitní nadace, které se snaží o zachování naší kultury a organizují akce na podporu regionální komunity. Uvedení do života anglické verze knihy si samozřejmě nenechali ujít samotní autoři. Renomovaná fotografka Líba Taylor na projektu pracovala rok a půl. Slovem knihu provedl spisovatel a patriot Jan Kostrhůn. Inspirován jsem tím, že jsem se tady narodil a žiju tady celý život. A pokud jsem dostal tuhle nabídku, tak jsem ji velmi rád vyhověl. Mně se to psalo velmi těžce, protože už jsem byl v takové věkové kategorii, o té ta kniha je. Zatímco všechny věci, které jsem napsal předtím, tak byly inspirovány takovým prožitkem, který jsem tady absolvoval v té krajině. Pro mě bylo ctí se toho účastnit, protože si myslím, že kdyby to zaniklo, takže by to byla velká škoda. Jsme to dělali pomalu, polehoučku a vlastně jsme navštívili různé babičky a jsem s nima vždycky strávila trošku času a byly fantasticky. No mě se fotil velice dobře a pro mě to bylo zajímavé, protože já jsem vlastně tu Moravu neznala, že jo? Takže já jsem se jezdila jako objevovat a bylo to pro mě jako cesta do ciziny, že jo? Kterou jsem absolvoval několikrát za život. Tak se mě to fotilo velice dobře a vlastně mě nejvíc potěšila ta vitalita těch babiček, který ještě jako pořád jsou veselí a mají radost ze života a mají radost se oblíknout.